Dobrý den. Děkuji za možnost zde mluvit o tom, jaké jsou dopady uzavření našich škol, protože Česká republika je zemí v rámci Evropské unie i světa, která má školy uzavřené prakticky nejdelší dobu. Při všech jednotlivých vlnách lockdownu byly školy uzavírány jako první a otevírány jako poslední. A já jako akademický pracovník si pamatuji, že nám bylo během výuky 11. března loňského roku řečeno, že si máme zbalit věci a jít domů zhruba na 14 dní. Od té doby jsme se prakticky za katedry, jak našim studentům ve vážném, seriózním způsobu nevrátili. Dopady, které mají opatření naší vlády, které mají opatření jednotlivých primátorů, jednotlivých orgánů na lidský kapitál v České republice, jsou už nyní měřitelné. Víme, že maturity z matematiky dopadly nejhůře v novodobé historii státních maturit, což se projevilo i tím, že ministerstvo školství takřka potají ad hoc posunulo hranici nutnou ke složení státní maturity, tuším o 7 procentních bodů. Dnes už studentům stačilo na složení státní zkoušky maturity z matematiky méně než 33% testů. Je to nejhorší možný výsledek. Studenti, kteří dnes skládají maturity, studenti, kteří dnes skládají státnice, tedy nemají potřebné znalosti nutné pro to, aby se z naší země skutečně stala země založená na znalostech. Jestliže všechny strany, jestliže vláda usilují o to, abychom takzvaně nebyli montovnou, celý rok a půl dělá tato země všechno pro to, abychom nemohli být ničím víc než montovnou. Základem úspěchu naší ekonomiky je otevřít školy všem, otevřít školy bez rozdílu, otevřít je na celý školní akademický rok 2021-2022. Loni touto dobou ministerstvo školství a pan Plaga stejně jako letos slibovalo, že se v září vrátí děti a studenti do škol. A víme, že už kolem 15. září se opět začalo zavírat. Letos teprve včera ministerstvo začalo zveřejňovat podmínky pro návrat do škol, ale učitelé, studenti, žáci, rodiče už nevěří tomu, že se v letošním roce skutečně bude učit jakkoliv jinak než formou distanční. Pokud chceme, aby ekonomika naší země opravdu měla budoucnost, aby ekonomika naší země mohla růst, je nutný návrat všech žáků a všech studentů bez podmínek. A je k tomu možná důležité ekonomické a zdravotnické vysvětlení. Akademičtí pracovníci a učitelé byli jedni z prvních, kdo mohli být přednostně očkováni v době, kdy na očkování byly pořadníky, kdy se o očkování nebo díky očkování nevyhrávaly tenisky. Populace učitelů patřila k nejproočkovanější v rámci naší země. Přesto o očkování učitelé nesměli učit, nesměli se potkávat fyzicky se svými žáky a studenty. Dnes tedy máme o očkované učitele, kdo je hluboce přesvědčen o fungování očkování, nemusí se o ně bát. Máme oočkovanou z 80% starší generaci, která byla jedním z důvodů udávaným jako hlavní argument, proč se žáci nesmějí setkávat ve škole, aby nenakazili doma své babičky a dědečky. Opět, kdo má pevnou důvěru v očkování v důsledky vakcinace na COVID-19, nemá sebemenší důvod se bát. Jinými slovy, dnes už opravdu neexistuje žádný důvod, proč by školy měly být zavřené nebo otevřené s onou segregací, o které mluvila paní inženýrka Bobošíková, ve smyslu zvláštních místností pro děti, které nejsou očkovány, nejsou testovány, nenosí roušky, nenosí respirátory. Ano, bude se, tak jako už dnes v Británii nebo ve Spojených státech, mluvit o nástupu varianty Delta. Bez pochyby brzy přijde Eta, Zeta, Psi, další varianty. Nic z toho už ale nesmí dovolit, aby se v akademickém roce 2021-2022 neučilo. A právě k tomu slouží tato petice. Já jsem hrdá na to, že iniciátorem hlavních bodů této petice je jeden z kandidátů naší pardubické kandidátky, kandidát z Lanškrouna, pan Oleg Freiman, který tuto petici nejprve napsal právě pro Lanškroun směrem k zřizovatelům škol na Pardubicku a byl tak laskav, že nás podpořil v tom, abychom ji mohli rozšířit na celou republiku. Věřím, že tato petice bude mít ve velmi krátké době více než o nich 10 000 podpisů, protože se týká opravdu každého z nás a věřím, že vláda a parlament přestanou o důrazu na lidský kapitál pouze mluvit, ale budou konečně rodičům, učitelům a žákům také naslouchat.